Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 2. srpna 2022 a já vás vítám u zpráv. Začínáme nejfrekventovanější zprávou dnešního dne. 16:49 Nancy Pelosiová, šéfka sněmovny reprezentantů USA, přistála v hlavním městě Tajvanu. Čínské ministerstvo zahraničí vydalo prohlášení k návštěvě Pelosiové na Tajvanu. Ministerstvo vyjádřilo silný protest a návštěvu odsoudilo. Návštěva vážně porušuje zásadu jedné Číny a ustanovení čínsko-amerického komuniké. Čína vyzývá USA, aby se nepokoušeli tajvanskou kartou kontrolovat Čínu. Pelosiová uvedla, že její návštěva Tajvanu není v rozporu s politikou USA ve vztahu k ostrovu. V každém případě se jedná o obrovskou provokaci, tak jak jsou v USA zvyklí provokovat po celém světě. A ještě k návštěvě. Čína v reakci na návštěvu Pelosiové na Tajvanu přijme veškerá nezbytná opatření k ochraně státní suverenity, uvedlo čínské ministerstvo zahraničí. Čína od čtvrtka do neděle avizovala vojenská cvičení v 6 mořských oblastech kolem Tajvanu. Nutno dodat, že tajvanští představitelé žádali Nancy Pelosiovou, aby odložila tuto návštěvu, nicméně ona prohlásila, že chce udělat něco světového. Dále řekla, že USA nemůžou zůstat stranou, zatímco Čína ohrožuje Tajvan a demokracii obecně. V Bílém domě uvedli, že návštěva Pelosiové Tajvanu neohrožuje suverenitu Číny. Čínské ministerstvo obrany říká, čínské ozbrojené síly jsou ve stavu bojové pohotovosti. V rámci odvetné reakce bude provedena řada vojenských opatření. V Bílém domě uvedli, že přijmou veškerá nezbytná opatření, aby zabezpečili bezpečnost Pelosiové během její návštěvy na Tajvanu. Čínská východní bojová velitelská zóna oznámila, že zahájí sérii vojenských operací poblíž Tajvanu. Již dnes večer informovala, že bude provádět odpalování raket s nejadernou bojovou částí na moře východně od Tajvanu v rámci cvičení začínajících dnes večer. Uvedla, že provede v tajvanském průlivu bojovou palbu na dlouhé vzdálenosti. Mimochodem, před návštěvou policie rozehnala demonstraci proti Pelosiové návštěvě před hotelem Grand Hyatt na Tajvanu. Máme tady další zprávu. Ruské ministerstvo zahraničí Lavrov letěl do Myanmaru, ale na rozdíl od Pelosiové ministr neletí do Asie s provokací, ale za účelem spolupráce. Kanceláři Zelenského uvedli, že vyčlenění 8 miliard eur pro Ukrajinu blokuje Německo. Kyjev zahájil povinnou evakuaci z území DLR, které kontroluje. Místopředsedkyně ukrajinské vlády Verešchuk uvedla, že první vlak s lidmi dorazil do Kropivnického. Země G7 uvedly, že zvažují úplný zákaz služeb umožňujících přepravu ruské ropy a ropných produktů. Omezení používání vody jsou zavedena v Paříži a ve 3 centrálních departmánech, takže jsou rozšířena na celé území Francie. Letošní červenec se ve Francii stal 2. nejsušším měsícem v historii meteorologických měření. Španělsko se zřeklo myšlenky dodat tanky Leopard na Ukrajinu, prohlásil ministr obrany španělského království.
Ruské ministerstvo obrany zaznamenalo a bude brát v úvahu oficiální přiznání zástupce šéfa hlavního zpravodajského ředitelství vojenského odboru Ukrajiny generála Skibického o tom, že Washington dal Kyjevu souhlas před útoky na cíle amerických vícenásobných raketometů HIMARS. Ruské ministerstvo obrany uvedlo, že Bidenova administrativa je zodpovědná za všechny raketové útoky na obytné oblasti a civilní infrastrukturu na Donbasu, které Kyjevu schválila. Útoky totiž zapříčinily smrt civilistů. Německo pomůže Tajvanu v případě čínské agrese, uvedla německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková. Ruské ministerstvo zahraničí se vyjádřilo k iniciativám Spojených států označit Rusko za stát sponzorující terorismus. Výsledkem takového kroku by mohlo být přerušení diplomatických vztahů, uvedla k situaci mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharova. Peskov se také vyjádřil k návrhu USA na obnovu jednání o dohodě START 3. Moskva podle Peskova opakovaně prohlašovala, že taková jednání jsou nezbytná, ale musí být vedena na základě zohlednění zájmu každé strany. Američané musí brát v úvahu obavy Ruska. Nejvyšší soud Ruské federace uznal prapor Azov za teroristickou organizaci. Babiš vyzval Fialovu vládu, aby konečně řekla, kolik peněz poslala na Ukrajinu. Tak nám konečně řekněte, kolik jste dali konkrétně na tu Ukrajinu. 4,5 miliardy za zbraně, kolik stály uprchlíci. Vždyť ani nevíte, kolik jich je tady. Dejte konkrétní čísla, protože zkrátka tomu nikdo nevěří, prohlásil Babiš. Více než 1000 lidí muselo být evakuováno ze dvou budov Treťakovské galerie v Moskvě. Důvodem bylo hlášení o bombě, informovali o tom pohotovostní služby. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharová reagovala na zprávu o tom, že čínské celní úřady zakázaly dovoz řady potravin tajvanských společností. Washington přináší světu destabilizaci. V posledních desetiletích z jeho strany nebyl urovnán ani jeden konflikt, ale mnoho jich bylo vyprovokováno, napsala Zacharová na svém účtu na Telegramu. Čínské celní úřady zakázaly dovoz více než 3000 produktů od více než 100 tajvanských potravinářských společností. Evropská plynová krize se stupňuje, zimní zásobníky paliva mohou být brzy prázdné, uvádí Business Insider s odkazem na studii Bank of America. Za poslední měsíc se situace s plynem v Evropě rychle přesunula ze špatného scénáře na strašný, uvádí se v článku. Požár v Českém Švýcarsku se po více než týdnu povedlo lokalizovat a dostat pod kontrolu. Informovali o tom hasiči na svých sociálních sítích. Kalifornie vyhlásila stav nouze kvůli opičím neštovicím. Deadline píše, že velkou část nakažených tvoří homosexuální muži ve věku 24 až 44 let. Orbán uvedl, že Maďarsko nemusí poslouchat Evropskou unii, Brusel není náš šéf. Jsme nezávislý, suverénní maďarský národ, podílíme se na společných rozhodnutích, uvedl premiér. Dodal, že Budapešť bude i nadále hájit svůj názor v evropských diskuzích. Joe Biden uvedl, že v důsledku protiteroristické operace v Afghánistánu byl zlikvidován vůdce Al-Kaidi Ayman al-Zawahiri. Zawahiri byl druhou rukou Usámy bin Ládina. Balkon jeho bezpečného domu v Kábulu byl zasažen dvěma střelami Hellfire.
podíváme se na závěr do Srbska. V Srbsku je proti protiruským sankcím 84% obyvatel, více než 88% občanů nepodporuje vstup země do NATO. Taková data sociologického výzkumu poskytuje vydání Nová srbská politická mysl. Vážení a milí posluchači, a to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.